rozmohl se nám tady takový nešvar. Neustále se setkávám s komentáři typu, že hadi neslyší, že vnímají pouze vibrace skrze zemi. Musíme si uvědomit, že i vnímání vibrací je sluch, jde do mozku skrze ucho. A já jsem i tak hledal další důkazy. Našel jsem zajímavou studii Queenslandské univerzity, která zkoumá, jak je to s hadím sluchem. Nutno zdůraznit, že během experimentu byl využit jak zvuk, který vyvolával vibrace půdy, tak zvuk přenášený pouze vzduchem, izolovaný od země. Takže bylo možné otestovat oba druhy přenosu zvuku. Vědci nicméně obecně zastávají názor, že hadi slyší. Pojďme se ale už vrhnout na to, jak probíhala studie a co bylo jejím výsledkem. Hadi, i když postrádají vnější uši a bubínek, nejsou zcela nevšímaví k zvuku. Jejich sluch se liší od savců a ptáků. Převážně se totiž spoléhají na vnímání prostřednictvím vibrací hlavy, které jsou přenášeny kvadrátem, což je kost na čelisti, a kolumelou, která je u savců se nazývá třmínek. No a pak samozřejmě kostmi, které jsou připojeny k čelistní kosti. Nicméně se předpokládá, že tyto kosti při stimulaci vibrací přenašejí signál do kokleárního kanálu prostřednictvím té zmíněné kolumely a pak perilymfatické tekutiny vnitřního ucha. Ve srovnání se smysly, jako je zrak a čich, se zdá, že sluch je hadu méně důležitý ve srovnání s jinými zvířaty. Nicméně sluch stále může hrát důležitou roli v senzorickém vstupu a chování hadů ohledně lovu kořisti a vyhýbání se predátorům. A zvukové signály mohou hadi také používat společně se zrakem a čichem k přesnému útoku na kořist. A nakonec sluch u hadů může také poskytnout varování před blížícími predátory a nebo nějakými většími zvířaty. My zatím jen málo chápeme mechanismus, jak funguje ten sluch u hadů. Nicméně důkazy naznačují, že jejich největší citlivost na zvuk leží v nízkých frekvencích. Na rozdíl od toho, lidský sluch je nejcitlivější v rozmezí nějakých 2000 až 5000 Hz, což je pro představu 10x víc než u hadů, kde je to kolem těch 20 až 50. No a ten nedostatek citlivosti na ten frekvenční rozsah pravděpodobně vychází z evoluční potřeby ten sluch využívat. A teď jak vlastně ten pokus probíhal. Co se týče místnosti, tak experimenty probíhaly v prostorný 5x5 metrů zvukově izolované místnosti, kde byla udržovaná stálá teplota 27 až 28 stupňů, odpovídající běžnému rozmezí aktivity hadů. Testovací oblast měla 2,5 metrů na 2,5 metrů a umožnila volný pohyb i největšímu hadovi v testu, který měl 2,2 metru. A reproduktory byly umístěny po obvodu místnosti a každá strana měla 3 reproduktory, tedy celkem 6, obklopující klec hadem bez středu. Samotné pokusy pak probíhaly v lednu, v aktivním období pro většinu australských hadů, a před každým pokusem byl hadovi poskytnut 5minutový čas k seznámení se s místností. Poté byl had na 30 sekund vystaven zvuku nebo tichu. Ticho bylo kontrolní měření a poloha reproduktorů a pořadí hadů byly náhodně vybrány. Pro každého hada byly provedeny 4 pokusy s 3 různými zvuky a 1 kontrolním pokusem, tedy bez zvuku. Reakce hadů byly měřeny pomocí objektivních proměnných uvedených v tabulce a data byla sbírána živě a pozorovatelé znali stav přehrávání zvuku. Samotné výsledky studie byly potom rozděleny do 3 kategorií, a to bylo reakce podle rodu, obraný nebo opatrný chování a pohyb hadů.
Takže celkem bylo provedeno 304 pokusů zkoumající účinek zvuku na chování a pohyb hadů. Teď půjdeme na reakci podle rodu, kde se zaznamenalo významný mezirodový rozdíly v těch cílených chováních. Cílené chování byly kmitání jazyka, zvídavý chování, případně syčení, strach, stuhnutí, obraná reakce a tak dále. A pokusy u všech rodů, kromě Acanthopis, obsahovaly téměř 100% reakci švihání jazyka, tedy nějakou zvědavost. Projev obranného a opatrného chování byl méně běžný, asi ve 20 až 30 kontrolních pokusů, s výjimkou Hoplocephaluse v 15% případů a Acanthopise 0%. No a poslední sledovaná část byl pohyb hadů. Vzory pohybu hadů se lišily podle rodu, opět samozřejmě. A Acanthopis se nejméně hýbal a Hoplocephalus se zřídka pohyboval víc než 50 cm od výchozí pozice. Ostatní tři rody vykazovaly rozsah pohybu poměrně větší. Oxyuranus a zejména Pseudonaya buď zůstávali na místě, a nebo se pohybovali na značnou vzdálenost, což bylo potom možno ověřit pomocí videozáznamu. To by bylo víceméně všechno. Já jsem se snažil v tomhle tom vypíchnout to nejdůležitější, protože to je přeci jenom odborná studie, je to psaný takovým tím vědeckým jazykem. Nebylo to úplně jednoduché to přelouskat. Tohle video jsem dělal asi na 4x. Každopádně přikládám k tomu všechny zdroje, z kterých jsem čerpal, i samotnou studii. Takže pokud by vás zajímaly metody zkoumání a těch výsledků a různých grafů a tak dále, dokonce je tam i popsaný software a generátory šumu, jaký se používaly a všechny tyhle ty metodiky, tak se na to určitě podívejte, je to psaný anglicky, takže angličtina je tady potřeba. A to, co bych vypíchnul, to nejzajímavější z této studie, je, že krajta hnědohlava byla jediným druhem, který projevoval tendenci pohybovat se směrem ke zvuku, ale ke zvuku, který byl šířený vzduchem. A naopak, tajpani, pakobry a pak zejména smrtonož vykazovali spíše náchylnost k pohybu od zvuku, opět šířenýho vzduchem. Takže se ukázalo, že ty hádi opravdu reagují na ten zvuk nejenom pomocí vibrací, což se samozřejmě taky potvrdilo, ale i na ten, který se šíří vzduchem. A já doufám, že můžeme téma sluchu u hadů uzavřít a vrhnout se na další témata v příštích videích. Tak jo, mějte se, odebírejte, lajkujte a tak dále, na to znáte. Tak zatím čau.